Tak jo, hned na šupu, takhle, bez odpočtu. Civilization is a vulnerable thing. A whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion. Haran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance. The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Haran virus. Finally, mankind had prevailed against the disease. But people always want more. Despite a promise to shutter its labs, the GRE continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of THV to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted. The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands. They are known as pilgrims. Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world. A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. Chance for us to learn from history and for once make the right choices, because every choice you make here shapes the future irreversibly. Ne, takže úvod bychom měli. No, rozhodl jsem se teda, že budu pokračovat sám, vzhledem k tomu, že Fly už je v nějakém tom závěrečným tom boss fightu, ze kterého se nemůže připojit, nejde to, ani já se nemůžu připojit k němu, takže kooperace zatím nehrozí. A mají to zase, pořád tu mají hodně bugů, nevím, ty, co viděli včera, co koukali, živé vysílání, já jsem ho nakonec pak smazal. Zase tam byly bugy prostě s tím padákem, on tam není, já myslel, že to jsem já prostě něco špatně nastavil, nenastavil, prostě mají to zabugovaný. Já to myšku jsem mohl jako trošku líp nastavit. Takže budu muset zatím jakoby hrát bez toho padáku, musím si poradit bez něj, jo. 203 metrů, takže problém je, že to je tady na té budově. Nebo možná ne, uvidíme. To zkusím. Každopádně se pokusím dostat v tom příběhu dál, budu plnit i vedlejšáky. Tohle je paráda. Výborně vedle, ne, ty vole, tohle je. Pojď ho, kuty. Ty vole, kejlu. Sežere. Pokoj, ty vole, hlej, tak otravný. Vidíte, to taky bylo samozřejmě, ale zas ne. Ne takhle otravné, je to tady, že to je prostě každý zombík. Mě tady jde sežrat. Se zase smívá. Počkej, když se smívá, to by mohla být akce, tady bylo někde ten kontejner, ne? Ty vole, kde to bylo? Tady?
Ne, to byla ta obalená budova, do prdele. No schválně to zkusím, ale pochybuju. A jestli přijdete někam do prdele, zkusím s tím to tady. Ne, kde pár, tyhle do mě vyhodí úplně. Do prdele, výborně, já jsem tuhej. Jsem tuhej, leda, že bych se rychle někam schoval. To je 10 metrů, to je dost, nevím, ne? Tam tu budou. Možná by to mohlo jít tudy má. 30 metrů. Container. Tak jo. Dva inhibitory jsou tady. Ale to je lovec, ne? Tak jsem ho sundal. A? Takže nebohle ta bomba. Jsi. Tak co máš hochu? Výborně, trofej, to potřebuju. A kde to bude ten inhibitor? 26 to ne. 27. Tady bude. Výborně, potřebujeme inhibitory. Nejjumpni to tam. Oj. Opět to mám problému. Inhibitor mám. Nemám utracené dovednostní body. Tady boj, takže co si rád k boji? Parkourový výstřel. To bude dobrý, jestli až tak k konci. Silový výstřel. Jestli samozřejmě taky bude hodit. Ale všechno se zbraní. Větrný mlín, to se rozhodně bude hodit. Jenže to nemám udemčené. Uder do země. Jsou sami pecky tady. Blokovaný výpad, teď nevím, jestli musím tohle dát. Aby si to odemklo, nebo tohle. Počkej, to bude tohle. Jo, teďka to mám udemčený. Takže další. Který způsobuje větší zranění, přeruší útok na čitele a provede blok podržením tlačítka a puštěním. OK, tak můžu zkusit. Tady mám tu baterku. Svítil mu taky musí mít, jo. Kde mám zbraně? Aha, tady toho moc nemám, OK, takže musím zase sem. Já jsem něco rozprodal. 30, to je sice výjde, ale... Asi nejdřív takové slabší zbraně. Tak jo, ale ještě jeden inhibitor by to měl být. Psali, že dva tady měl. Ještě jeden někde musí být. Bude předpokladem tamhle. Tenhle to je typek. Je jako ten druhý. Jo. Je taky. Kde to prdele může být? Když mi jde na tom. To by byly dva. Kůzce na šaškovi. To by byl jenom jeden. Dobrý, kdyby to teda. Počkej.
Počkat. Hnízda. Jedině je tady, ale se nám dostanu do kontejneru. Kdy na to nejde? Tady ani není, kdy mě se nás hlásilo. Not yet. I've reached the building, but how did you say I should get to the top? Use a vent. There should be one on the roof. Okay, já se musím podívat na mapu. Dva. Jasně, že by tam měly být dva. Tady mi to ukazuje, že to mám vybrané, ale já jsem vzal jenom jeden. Kde do prdele bude ten druhý? When you get there, stand on it, jump, and open your paraglider. To jsem pořád tady. Ano, jasně, odevřu paraglider, kdyby to nebylo zabugovaný, kurva. To jo. Jasně, to jsem zvědavý, jak to budu plnit. Potřebuju nějakou vojenskou součástku, abych udělal znova upgrade a budu doufat, že ten parák už bude fungovat. Protože teďka ho tam nemám. Včera jsem to jumpnul dvakrát a zabil jsem se do píči. Problém je, že ty vojenské součástky jsou prostě na těch výškových budovách. Bez toho padáku, už jsem nevěděl, jak tam vyleze. Ok, vybereme věcičky tady, co jsou. Jsem tady, aby jsem si mohl zase něco povyrábět. Tyhle kudly. 120, jo. Šup. Ty slabou činností. Tak, tohle jsou lékárničky, ty zatím nebudu vyrábět. Ty vole, to padní materiál, toho je potřeba hodně. Ale mini si asi pak vyrobím, když bude potřeba, molotový taky můžu. Jsou špatné, ale mám 14, to mi zatím stačí. Tak mám 32, vyrobím taky něco. Nemám nula, to je co, posílač imunity. Houbičky, hežmánek. No jo, to mi bude spotřebovat hežmánek, který já potřebuji na lékárničky, tak to není asi nejlepší nápad. Ale jako teď bych byl rád, kdyby mi to trošku aspoň jako napovědělo, kde ten inhibitor je. Ne, budu se muset jít s tím, ale prostě pohnout dál, chci dokončit aspoň tu hlavní příběhovou linii. Takže já tady ten inhibitor asi ani nenajdu, jako tady těžko říct, kde je. Je sice fajn, že mi to napsalo, že je detekován. Ale vůbec netuším, kde je detekován. Prázdné, ten Mandragor nic neměl. Tady není nic, no, jsem se mám dostat nahoru. Ty krásy. Jumpy na to nejde. Tohle umírání těch zombíků, to je taky ty vole. Až si musím kouknout, jestli tu něco není, ne, nevypadá to. Ale aspoň tady si poberu věcičky, šuplíku, cigára na nábí, výborně, všechno hodí. Normálně, grý.
Aktivita dokončená, a to jako kdy jsem dokončil, že o tom ani nevím. Tady mi to ukáže inhibitory, pozběrej inhibitory, fajn, super, ale já ji nemám, já jsem vzal jenom jeden. A teďko mi to, tu anomálii dalo, že to mám dokončeno, mám tam 5, ale přitom jsem vzal jeden, nebo tam byly fakt 2. Počkej, na to se musím podívat. Vstupné vylepšení, a tady ani neukazuje mi, kolik potřebuju inhibitoru ještě. No dejme tomu, že jsem vzal 2. Dobrá, nebudu to řešit, protože tady to je fakt jako celý divný, zabugovaný. Ty vole, já to mám zas blbě udělaný. Asi tady potřebuju hodit. Vlastně tady, ale spíš tady. Tady tam mám posilovač imunity. Dvojka. Potom tam máši, nejsi do. Výborně. Potřebuji stejně hodit lékárnu. Vojenské. Si tyhle obyčejné dám. Takže 52 metrů nahoru. Kudy ma to asi nepůjde. Tak ne, to je exit. Tady to nejumpnu. No jo, tohle je ono, padák. Dobré volání, ty vole, já teďkom nemůžu, to já se oddálím, že se odtáhnu to svýho příběhu, někdo to hraje a poslal nouzové volání, asi ho sejmuli. Že do těchto fightů jako mi se moc nechce náhodných. Počkat, tady jsou včely přece. Nemůžu ignorovat. Tady, 24,71, vlastně byly všechno nahoře. Ty vole, si děláš prdel, ne? Ty kráso! Ty žebrák! To si ze mě děláš jako prdel. No máš ty hajzel. Ne! Ty pičo! No nevím, už to jumpnu, já si jdu pro trofej, to jako, že to nemůžu. No hodně ignorovat takovouhle trofej, hopa. Dva. No, teď jak se tam dostanu. Budeme, ne? No zase jsem tomu dál, ty vole, za sprintera. Počkat, tady to je. Už to vidím, okej. Jump. Jdeme nahoru, ono se to dá asi tam vylíst určitě. Kde bude. Tohle šaškárna. Tady to mám, ty vole. Ano, ono to je na té druhé budově, takže já nemám ten paraglidingový parák. Jasně. Počkat, ale tudy to vypadá. Takže to nejumpnu až tam, nebo jo? No, já to zkusím. Wow, ty vole. Tak, super. Cože? Zombík zajebaný v klimatizaci. Co si děláš? Jo, ještě mi mrdnul, no. Tak tady máš teda, no. Super. Hodný kluk, ukáž, můžu ti vybrat. To jsou nervy, jsou jenom nervy. Dobrý, tak nic, no, ani ho nevyberu. Ale tady už by to mohlo být, kdybych si potřeboval ale dostat úplně sem nahoru, protože to asi vlastně nebude možné, takže já to udělám takhle jednoduše.
tady něco. Dělali 32 metrů nahoře. Dát mýdlo, co to mý ikon teda. Kurima. Jo, počkej, no, ale tak ty vole, jako mě to tam naviguje na ten padák. No já tam schválně jdu, jo, protože ten parák mi vážně teďkom nefunguje. Vyračka ještě spadne, co je tohle, to je ohýnek. Tak jo, budem zkusit. Pochybuju teda, ale že... Teďko bych měl zmáčknout Z-ko. Samozřejmě, že to nefunguje, protože ten parád nemám. Hovno nasrat nic, tohle ani nespustím, no, tohle neudělám prostě. Tady ho mám, ale je tam to debilní oko, to vůbec nevím, co znamená. Já jsem si ho upgradenul na úroveň 2. Myslím, že v té hře ještě fungoval a teď už je to prostě v hajzlu, už to nefunguje. No, mám klíč, mám daleko hled i ten parák, ale prostě s tím Z-kem mě to nefunguje. To je ještě jediné, že bych sem zkusil v tom nastavení, ovládání. Že to není kláves. To je pohyb. Akce. Použít doplněk, to je s tím. Kopnout. Můj výpad. A s Y-em to je do prdele. Jo, jasně, ono ta klávesnice, ono to je asi braný na tu, na tuhle anglickou klávesnici, takže já musím prostě mačkat Y, ano, nice. A teďkom Escape. Počkej, 24, no, počkej, já musím jít sem, ne, přeci. No ne, oh, ne, co to, kam to je, ne, ty vole, to je piči tohle. Nestím ten parák. Je to přesně tak, jako všichni říkali, je to pičovina maximální, kurva. No výborně, ještě zombík mě tady bude sužovat, si ze mě děláš prdel, ne. Hajzel, ne. No prostě ten parák je pičovina, nemůžu si pomoct. Teď co když to dám, tak to mi bude hovno platný. Ale jo, dej. No jo, neděl jsi mě náhodou, že to. Kam nevede, vlastně to bude. Kde to bylo doláno, že bych se tam se zase dostal nahoru? Sakra, hoj, no jasně, ty vole, ty pičo. Si ze mě děláš prdel už, ne? Nahoru, jasně, honička spuštěna, jak jinak, ty vole. Vadí, les, prosím tě, ale tě to zabíjel hned na tyku. Nazdar, kluci. Ale no, neotravuj tady. Je smrckám na solárním panelu. No výborně. Je smrckám spíš sebe. A? Stačilo, ne?
mám baterku použít, tu UVčko. Jo, to je asi ona, no. No, každopádně... Teďkem tohle, tam potřebuji zase radit tu imunitou. Mám jít sem a pak jít kam? Tamhle, jenomže tam ty vole, nevím, jestli se vůbec dostanou, ok, tak jdeme na to. Více? Ty krásu, to bylo jen tak tak. Pojď. Ještě 12 metrů. Ty vole, to jsem zvědavý. Tohle asi jen tak nedám, jak si myslím. Takže Y, no počkat, takže já to už jednoduše. To jednoduše udělám takhle, že dám si to na to ovládání. A tady... Pohyb, to jsou akce, tak si to prostě přehodím. Tady si dáme tlačítko, dám to na Z-ko. Doufám, že na Z-ko nebylo nic jiného, zase asi ne. Počkej, ty, já jsem to nedal uložit, ty vole, já jsem dobrý. Vyp. C. Vlastně, že ne. Z-ko. No, chci to uložit, výborně, takže teďko. Zůstat nahoru. No jo, bude, jakože ne. Má se tady jako. Cenosti pro Juana. Tak jo, kde to mohlo něco být. Lumena lopata. Máš novou zbraň, to mi je zbraň, teda ty budou lumena lopata. To bude pecková zbraň nějaká. Kterou je uvědět, takže co? Vyskyžice. No tam byla luva, ale teď už tam není nic. Páska. Jako tady mám něco zkontrolovat, no? Ne, tam, tam se dá jenom schovat. Tak nic. Když tady mám lupu. A ty vole. Je náhoda, se ještě budu se dát dostaně. Tady, Jessica, omlouvám se, vypadá to, ale že po, pro tebe ve vrtulníku nakonec místo nebylo, pokusím se pro tebe poslat další, nedělej si starosti, musel jsem zachránit spírku, tvůj ty. Tak moment, jako teďko. To Jessica to je jako, aha, pro Jessica to je. OK. No jasně. Znal si obvázy, ale protože si komisto neměl, přesně, no. Počkat, jako sem se mám dostat. Hodně jdeme, jdeme zase lopikovat. Jako vůbec nic. Prohledávání. Jo, tady jsem už na střeše. Ne, nic, nic, prostě nevím, nevím, co na to říct. Kvůli tomuhle tomu to bylo i přerušené, že prostě bugy, bugy a bugy pořád dokola. No. To jako už jsem prohledal, jo? Už jsem na to kliknul, už je to prohledaný.
Stečko z 18. století, skica podle impresionismus, pole impresionismus. Zatiší s ovocem, abstraktní umění, dáma s červeným kloboukem, 19. století, pastiži 16. století, no fajn. A list of what he took, it seems. Juan would be pleased. Fajn. No a co jako dál? Jirka, umění by měla být na střeše. Jirka, found a stash. A helicopter was coming for this guy. They sent everything to the roof. I'm headed there to look. Good luck. Výborně, jo. Takže to na střeše, že my jsme v podstatě hledali jenom stopu. Na střechu to samozřejmě nemáme daleko. Tady. No, tady byl vrtulníček. Ale no, to je neznámé místo. A? Fuck. Juan. There aren't any paintings left. Everything's been destroyed. Hey, Luan, found our collector. No sign of his collection. Luan? Hey, you there? Jesus, Aiden. I told you I was leaving. Okay, quick thing. Nothing here except for a bottle of whiskey and one of vodka. At least the whiskey's the good stuff. Juan likes a good whiskey. Maybe if you get him shit-faced, he'll loosen up, so to speak. So he's still in the canteen? I saw him leaving. Seemed to be heading back to the ship, probably to his quarters. Okay, I'll go there. And listen, that vodka? Danier is a big fan. If you're planning to drop by, which you probably aren't, but if you really want to get to know this city, this is the way. Just saying. Zúčastní se Danielova večírku. Musí promluvit s Juanem, jasně. OK. Takže nenašel jsem tu ani hovno. Všechno už bylo v prdeli. Dobře to mám jít. OK, tohle bude pěkný pohled. Východ slunce. No. To nevidím, kde to je na té mapce. Je tady. 400 metrů. Tu jumpnu s padákem, to vypadá. Tam je další. No, si promluv s Juanem. Takže zkusím za ním, půjdu z toho whisky. Takže. Jump, padák. No dělej, hoko. Tady je na strom. Nebo to není tady? To je tady, 300 metrů ještě níž. Tam to je vejš, lenže odsaď už to nedám. No nevadí. Tam se pak dostanu, tak jdeme znova. Jsi. What are you talking about? Who are you? How do you know me? Your sister's in danger. You must hurry. My sister, you say? Yes, save her. Are you nuts? You can't be talking about my sister. What are you waiting for? You have to get to her before it's too late. Where am I going? Renegades are holding her in one of the condos on Prince Gabriel Passage, right by the old hotel. She'll die unless you get there. You have to save her. Don't just stand there like that. Save your sister.
Okay, okay. I'm on my way. Terský akt. Dobré, to si myslím, že je příběhový úkol. Je na palubě, to je taky příběháč. Terský akt. To je vedlejšák. Tak vážně, no dobře, tak jdeme tenhle ten. Snad tam budou nějaké inhibitory. Teď kudy. Víš zachránit mi ho. OK, takže rozhodně čas. Není oče. No, ty vole! Hrozný, hrozný. Má na to zmá trochu. Oj, oj, oj. Silový útok, tady máš. A další. Aj. No nic moc teda. Tak nějak tohle silového útoku ani nešlo. Bylo tady. Tady je nějaká výzva běžická. Tyhle typci mají, jo? Jumpni za to, jo? Taky. Dobra. Jsi tu despavnul, ty vole, ty už tu měl být čisto. Okej, okay, kdeže to je? Tady to je až 300 metrů sem, ty vole. Počkej, ale tyhle typky jsem si mohl podat, že jo? Jasně, oni po mě hází nožíky. Vydržte, hoši, ohojo, takhle! Tak to moment, hoši. Já si potřebuji nachystat nožičky a ty budou ale tady, 40 nožičků. Já taky mám pro tebe něco. Něco. Vy s lukama, jo, jeden, druhý. Ty vole, to bude dělat problémy, jo? OK, tak já si to pro tebe takhle. Wow! OK. Já bych si to potřeboval vybrat tam jako. Tak jdeme sem. Dělej, ne? Stačí. Ještě si tam to. Ještě si tam stihol fetnout mezi tím. Kde je? Tady jeden, tak co máš? No. Co přece jenom měl nežené. Ten druhý, ten spadl dolů, ne? Až, no ten je dolů, sakra. Se mě nechce. Dva. To bude dole. No, já jsem se tomu lial. Teď už si zachráním. Co, kámo? Dobrý. Pohodě. Ukáže, jak se s tím popereš. Nandej mu trochu.
Složila. Já si ho vyberu. Neměl nic. No, škoda. Okej. No, výborně. Teď... jako kde to je? Zesilce, co máme pro okej. Jdeme na to. Takže zachránit Miu. Já právě. Ty jedničce jsem kopnul jednoho a ten vzal sebou i druhýho a tady prostě přeletí přes něj a je to dáno. Jako v mnoha ohledech byla ta jednička o dost lepší. O dost. Jo, tady to musím odemknout. To je ještě 160 metrů. Pět. Vždycky konvoj. Pár nožičkama. Tože, co jsem ho jako trefil nebo netrefil jsem ho. Nebo co se stalo. Ale ty nějaká... Mohl hodit molotov, ne? A to je přiláka. Já se musím připravit, tohle je debilní, tohle, tahle ta výměna molotovy, jo, mám tu baterku, asi budu muset dát ale obyčejnou, ale je super, to je bomba. Že jednička to je, ano, molotovy. Kde jste další? Šup. To je ono, barbecue ho trošku. Je tam taky. Super, a ty tam choď k ním, to je ono. A pojďte taky. Ty to poukne. Pojďte, pojďte. Jako jste trošku oželi, ale není to ještě ono, ještě nejste hotoví. Takže všichni pěkně zpátky. No, jo. Ještě. Tak, ještě chvíličku hoří a hned to bude. Takhle se mi to líbí. Pěkné uhlíky jenom. A?
Zmíněná lopata. Ty vzal. Jdeš půjdu tě na party, kámo. No, jeden balíček, to vážně. Ty vole, si děláš prdel, ne? To jako proč ta bomba tam bouchla? Sem. Další hajzly zbytečný. Tak to je dneska. Se vám. Ten. Dobře, aby z nás tu bereš, ty vole. Jako chápu, že to město je zamožené zombikama, ale začíná to být hodně jakoby únavné. Prostě jdu k jednomu úkolu a musím vymlátit armádu zombíků, než se tam vůbec dostanu. To je už trošku šílenství, jako jednička v tomhle byla trošku podobná, ale tam byla pak pozdět aspoň bugina, dalo se to prostě projít to buginou, protože když budu muset takhle chodit a po každý, jo, prostě likvidovat armády zombíků, to se nikdy nikam nedostal. Ještě tady odemykání zámku, ale kurva. Je tohle odemknuto a tady je akorát nějaký kraviny, co to je. Pro domácku vyrobené kladivo. Ve vojenském konvoji je pro domácku vyrobené kladivo, no to si ze mě dělaj prdel. Vinová katana. Oh, katana, dobře, to si vezmu, ne, že ne? Tady co? Máme to. 85 metrů už bychom měli jít zachránit Segru, takže teď už se asi k tomu konečně dostanu. No ne, nedostanu, to je zase armáda, další armáda zombíků. Tak, a to je jako tady, jo. Malá kříž, to je super. Tady máme, tady nás jenom nedostanu. Ty vole, tak to je hotový ninja, jak se uhnul, ty vole. Normálně dvě rány, úplně lufty, ty vole, baseballkou. Jste sami samuraj tady, ty vole, ty zombíci. Tam mám jako teďkom dostat. Můžu jít později. Teď vše, ale možná bych to zkusil. Ne, nedělám to dodat. To mohlo jít. Tam už to nedám. Je tady, tak pojď sem, pojď sem, pojď sem. Nein. 20 metrů. Snad. To nejde nakupnout.
Nejde, nejde. Já se musím vyléčit. No na dvojce. Cože? Tady to mám, jo, můžu jumpnout. Tak, moment. Ty vole, já nemám ty moje nožičky. Už tam zase nemám ty nože. Proč tam jako nemám ty moje nože zase? Ale no tak, ty vole. Tak. No jasně, on mi mrdne a já ne, ty vole. Proč tam zase nemám ty nožinky? Jo, já si takhle musím dát, jasně, ty vole, po každé přihazovat. Jste ošiš. Cože, ty jsi dělal ze mě prdel, ne? Máš ještě jeden a ještě jeden. Ty se ujebal, jo? To bylo co jako dole. Všechno! Všechno vykraje, to si ze mě děláš srandu, ne? No to prdele, jako vážně tohleto. Ole, opu, opu, opu. Tady máš nožiček, kopačku, nazdar. Další. To jste kde? Ty vole, ty diváš hlavně nevidím, vy hajzli. Musím si rychle dát lékárničku, ty vole. Počkej, to není tady. Kde jste vy, parchanti? Jo, tady jsi schovaný, tak tady nožiček, no. Stačilo, ne? Čipy, léky. Si radši rozsvítím teda. Ten neměl nic, ty vandrák jeden, ty vole. Don't be afraid. I won't hurt you. Who are you? And who are you? I came to help. Some old man sent me. I don't know you. I'm Aiden. Hey, what are you talking about? Quick, run. But... Meet me outside. Hurry. There's a windmill nearby. I'll wait there. Look in on that. Okay. Takže tohle vypadá, že asi míňa nebude. Jak jsme si mysleli. Významné. Okay. Manuál. Rozhodně nenechám takovýhle věci ani náhodou. Musím všechno vylutit. Opadní materiál, opka, opka,
No ty vole, jsem nějak slousnul ty vole, bo mám toho hodně. Jsem málem neprošel přes veže. No, to je jako všechno. Všechno, co to vypadá. Měli pičky, tak se dá akorát schovat. Tož, co ví na tohle? Jo. Vidím, že se vám to líbí. No, lepší než toto. To. A ty se kudu uhýbáš, ty hajzel. Ty kráso, to jako vážně myslíš tohle? A tady máš, vidíš to. Takže mina jim prostě nic neudělala, jo, prostě to s nimi jako trošku hodilo. A to bylo všechno. Takže jako pecka, no. Význam, ten druhý je kde? Bylo jsem sejmul, ne? Vidím to nic, já potřebuji s ním pobrat věcičky. Molotovi. Molotovi, jak to, že mám molotov plno, když jsem nějaký vyházel. Vypadně jsme s čím si vyberou. Nějaký jídlo, nic to je. Spát. Ja, to je ta noční skříž a to je, jak jsem si dostal molotov, tak nic. Wow, 495, skoro 500, to je pěkný. To je pěkný. Co je? To je ten moloťák, ten ukazuje. Ok, tyhle vzít nemůžu. To ti trvá, ty vole, jak se voleš. Takže 9 metrů nahoru. Ok, dobrá, asi tady má. Ukaž. Jo, takže pak musím jít sníž. Sem. Tak, ta ženská, že bude někde na mlíně. Větrný mlín, ořech, dobře, super, bomba, ty pičo! On se nám nezachytí ten čůrák a tu ještě banda kreténu zasraných už čeká, ty vole, než spadnu dolů, to si děláš prdel. Ale mrdám na vás, ty vole. Nazdárek, hoši. To soráč, ale no, tak to jsem teď to vyřešil. Na nic, já si tam pěkně doběhnu pěšky, ten padák, ty vole, padá být bez ceny, v některých chvíli jako dobrý, ale... Většinu času, ty vole, bez ceny. Jsem nahoru, ty vole, tam se jaký komand dostat. Tady má, to vypadá být přístupnější trošku. Tak, pojď. Bylo jen tak, ty vole, no, tam se nedostanu. Věď ne, a tady už nic jako. Myslel, že se nezachytíš, ty jo. Počkat. To mi vypadá, že by se dalo tam, se dá. Tam se to dá šplhnout, OK. Boha, počkat, hej, sice! Ty jsi čurák. Tady si ale nedá zachytit, ne? Nebo to je rinsa? To je až tamhle. No nevadí. Váš... Jo, jde to. Kurva, zbytečně jsem zastresoval. Takhle sem. Jam. Jdu na střechu. Okej, jsem tady. No co si zač? Honem to vyklop. Vy si jako povídáte se zavřenýma hubama.
Ale jděte někam, ty vole, Techland, to si děláte prdel už fakt z těch lidí. But I need you to pretend to be my brother. You did it! Jo, takhle. But then I didn't doubt you for one moment, my boy. Not one moment. Wait, but... He inherited your courage, Grandpa. Faced the kidnappers as boldly as you faced roaring fires. For 40 years, I led a team of first-class firefighters against the most fearsome blazes. Grandpa has dementia. He's mistaken you for his grandson, who died a few years back. Not that he quite remembers. Well, no, I always believed you could douse the flames of hell itself. Get out of it. A true firefighter ain't afraid of hell. But saving your sister like that looks like you're the hero now. Let's go back. I'll make you some tea. Yeah, we made everyone pee. Those were the days. I'll somehow explain to him that you had to go. Thank you very much. Okay. Že to nebyla úplně segra, jak jsem čekal, tedy jak jsme čekali, znovu si pomalu schválím, no jasně, teďka musím jít zase do prdele, až nevím kam, ale tenhle ten mín se měl osvobodit, ne? Takovej jde. Pice, tak, no. Jo, teďka to bude tady. Tak trošku. Trošku naopak. Aha, tak ne, kurva! To piči, co to zase je, ty vole, tam se mám jako jak dostat. Bože můj, to už větší pičovinu nemohli vymyslet. Jo, tady, tam asi na tom molo. On se hned pustí. Pouštěj se, buď tak hodnej, nepouštěj se. Teď to můžeš. No. To doma se to jinde nedá. Teď si nezachytím. Je tady? Jo, to je ono. Teď jako co? Tady? Okay, tak, jde se na to. Far Cry. Díky, nemám. No, ty body, jo. Víš, to je jasné. No. Páska. Ty myslíš, že ty pásky budou? Ale budíš. A teď musím jít zrovna na druhou stranu, doplně, ale jako už jsem tady. Co kdybych to nejde do jumpu nahoru. Nejde. Takže tady to vypadá být nějaké spáleniště. Ok, tak pojď. Okay.
jsem to daleko teda nedotáhl. No. Tak to vezmu sem teda. Zkusím to odsaď, jestli se tam dostanu. A vypadá to tak teda, že dokončím tohle, to co mám. To je tady. Dokončím tohle to. Mě to tam asi ani nedá. Ale jo, dá. A pak už to ukončím, protože dál, teď si dám asi chvíli DVD zase. A pak budeme pokračovat v příběhu Alicie. S tím mladým klukem, už nevím, jak se jmenuje. Každopádně bude pokračovat dál, až se. Je to neznámé místo, tam jsme se mohli podívat, by mohlo být kde co. To chce velký dlouhý jump. Když se podíváme, jestli tady něco není náhodou. Není. Jumpnu to? Jo, jumpnu. No když ne, tak jsme prdeli. Každopádně to zkusím. Počkat tady. OK, naběhni se jedné. A ty vole, to jako. Bylo jen tak tak, čekal jsem trošku delší ten skup. Bohužel nebyl. Ty co, kámo, jako tady. Máš piči? Are you guys okay? Ah, maybe you can help us. Help save our marriage. How about you just don't argue? You're right. Tady jenom dohazujeme ženský, ty vole, zachraňujeme manželství a všechno. We love each other too much for that nonsense. Far too much. But without garlic? Post-apo, tady ježerou zombíci, ty vole, oni nemají jiné starosti než hádky manželství. You can only make up with each other over sardines and garlic. Seriously? Oh, yes. Nazdar, Gandalf. Where can I find garlic and sardines? You see, it's like I told you. There are still good people in the world. I have to think where the sardines are. Give me a moment. But wild garlic grows here and there on the city's tallest buildings. So, where are these sardines again? That's right. There was a convoy. Four trucks filled up the best sardines money could buy. Dobrý, tohle si nechám na jindy. It was horrible. Precious cans scattered all over the place. Horrible. But I still don't know where to find them. Give me a minute. Oh, you'll never remember. I'll tell him. Like I said, they're scattered all over the neighborhood. And don't you sigh at me, mister. Okay. Don't kill each other before I get back. Us? Why would you say such a thing? We speak only the gentlest poetry to each other. Poetry? More like sea shanties coming from you. Just keep calm and stay put. I'll find your sardines. I'll try. Grab the basket when you're ready. I'll mark the spots where the sardines are for you. Jak já sádníky, ne? Takže třeba rozhodně sledovat nebudu, tohle bude asi ono, jasně. Takže to je parkourová výzva. Čo je tady typka? Musím koupit nějaké zásoby, co tu máš? Špína u katanu, to mám taky. No počkej, ano, to je moje. Já mám tu katanu, tady. 113, no, to je to samý. Až co tu máš, ochu? Káničky, to si vezmu určitě. Není nikdy dost. Zdroje. Vidíte. To vybušný, tak jo.
To můžem prodat. Cennosti. Tady jsem našel nějaké vlomená lopata, ale to má 92 jako účinnost. Myslím, že to má mnohem slabší některé. 78. 79, 69, no, tohle ho prodám. 30, to vůbec. Tohle luk, ty vole, takový luk to taky, to by je hovno tyhle ty věci. Nic z toho nepoužiju, ok, zbytek si asi teda nechám. Vybavení. Naše, ale nevím, jestli z tohohle budu něco prodávat, tady to ale asi jo. Spotřeba výdrže parku, ale efektivita léčení plus. Remedika. Tohle má lepší staty. Jasně, takhle tohle pryč. Ještě jo. Mám tohle. Smysl přeživšího, parkourové útaky, rychlost, regenerace zdraví. Zdraví. Se mi vyplatí tohle to. Účinnost parkourové. No jasně, tohle je lepší dealer. Počkej, já jsem mu to prodal, já jsem kokot. Ty zpátky do piči. Prodat. Počkej, kde to bylo? Tady trika. Ale to mám. Ale tomu prodám. Ale to si dám teďka, ok, takže já musím jít ven. Teďka musím. Tohle to si musím dát. Máš ještě něco? Mám já nic, co by si mohl prodat. Si ani nájem, tak je na to. OK. Počkej, já jsem mu neprodal ty cennosti, ne? Jasně, 2600. Takže tady máš ruku. Kolik, že to mám těch prachů? 19660. To je dobrý. Že kde máme Juana? Juan Carlos, váš se, tohle to je tady, 500 metrů. 500 metrů, tam je to 399, ok. Jsem nejdřív. Nic. Dáme padákem. Směnovat sem. Ty vole, to je až na druhé straně. Inhibitor container detected. 739. Ten inhibitor tam bude asi tam, ale nevadí, že si ho pak vyberu. Ale celé město tady proplatím. Jo, mně došla výdrž. No tak to je pěkně v prdeli. Jo, na paráku jsem se tak zadechal, ty vole, až jsem z toho spadl. No tak to hoši. Nevím, na co ty kluci z Techlandu jako mysleli. Tohle to je úplně mimo. Jo, jako padák ti vyčerpává výdrž. Já vám nevím, to je trošku jako úlet, ale pořádný úlet. Jako nebude to nic moc, jo. Tu výdrž teda asi nějak normálně v reálu vyčerpává, takže tady mě to tak unavilo, jak kdybych utíkal.
jako. Ale zase. A snack, isn't he, dear? Care to join? More the merrier. No, thank you. Oh, if I embarrassed you, I'm sorry, I do have that effect on people. I'll wait for you, but make it quick. I must admit, I admire your persistence. Almost curious what you do after I send you packing, yet again. You'll regret it. Sixteen-year-old Highland single malt. Bottled the year before the pandemic broke out. I've read that one barrel of this stuff sold at auction for over $500,000. What a sublime present. Handsome. What can I say? You broke down my defenses. So, you're still after those lamps. Did Matt tell you why he wanted them? Why he really wanted them? Yeah, to take control of the TV tower. Wait, he's serious? Is he crazy? Nobody tried that for over a decade. So I guess it's dangerous. That's what the lamps are for. But lamps need electricity to run. The last I heard, the juice ain't flowing there. People have tried to take it without power. Heroes and fools alike. All ended up as volatile snacks. That's Matt's problem. What do you care? I care because something's not right. Can't you sense that as well, Aiden? Město. Matt was prepared to defend the city from the butcher's coming attack. So we should start building him a monument, right? Only problem? The butcher isn't planning any attack. How do you know? I have my spies. Among the renegades as well. Since the end of the war, we have occupied the city center. While the colonel squats in the dam. One push of a lever, and half the city will find itself under toxic water. The colonel is not stupid. He knows war would be the end of everything. So why did the butcher attack the canteen? That's in the city center. Good question. Maybe it wasn't the colonel who gave the order. Something more is going on. It's something we don't yet understand. What about the UV lamps? Why does he want them, then? Jack is hiding something. For a while now, he's been ordering way more lamps than he could possibly need. And then some of those lamps always disappear. No accounting for them once we deliver. Why would Jack skim UV lamps? And here, friend, the mystery takes flight.
Jack never got over the fact that he didn't defeat the Butcher back when he had the chance, years ago. He knew that if he attacked the dam, the Colonel would close the floodgates, and the rising water levels would push the chemicals up out of the ground, burning through everything that lives in the city. It's been a stalemate for over 10 years, each waiting for the other to make a move. But then, someone turned the power on and something changed, and the Renegades attacked the canteen. I'm not here for my health, Juan. I need the lamps to... To find out what happened to your sister. Right, Aiden? I told you I got my spies. Might be able to find something out about Waltz and your sister. Specifically about the GRE scientist you and Matt are trying to contact. I'd even say with my resources I can find this person faster than Matt. I actually doubt he's able to find them at all. No, ale, ochu, jako to by moc nevěřím. I'm not your enemy, Aiden. It's a shame you don't see that. You'll get your lamps. You just gotta talk to Demolin. Who's he? He's my man. Sent him out to search for more lamps, but he hasn't checked in for a while. Tady se těžko dá někomu věřit. Around here, last I heard from him. Find him. Then come back to me here afterward. Got it. Se nedá věřit nikomu, takže já si myslím, že asi úplně jednou koho zůstanu. Nebo komu budu věřit, komu ne. Zatím všichni jenom naslibovali a nic se neděje. Ok, ukážte, vy máte post, jo. Dobrý, kvůli jste na to díma. Hráčů. To sice ano. Své karinčky. Tak typka, co máš, co je toto C4. Ten účinnost je jenom jedna. Věcičky potřebuju vždycky. Jistící. Okej. Okay. Tady. Dobrá, takže ještě jeden úkol udělám teďkom, tenhle ten příběhový se zdá, že to bude. Teď se podívám, který to bude konkrétně. A příští epizodu, tady jsou vylepšení, už by jsem snad mohl něco mít. Ukaž, co tady máš. Babitka, unikátní zbraň na dálku. Čtyřka taky. Vylepšit. Máme nějaké vylepšení. US svítilná. Tady vylepšit. Ale na ten podpadák potřebuji vojenskou technologii. To ještě nemám. Dvě vojenské technologie tam nechci utratit. To bych spíš radši na ten padák. Nože, tady už není co, nebo je tu ještě možnost vylepšení, jenomže potřebuju ty vole, ještě 9 trofejí neobvyklých, tak bych měl ty nože na maximum. Ok, tak zatím nic, potřebuju ty nože dostat na max, pak budu řešit něco dalšího, počkej, kudy má tady, máme exit. Dobrá, takže co tady máme?
Deníček. To je příběhový. Vedlejšák. OK, tak dáme tenhle ten vedlejšák. A to bude teda konec tyhle ty epizody už. To bude hodina a půl. Jdeme to, to město není až tak daleko zase. No a spíš, později se nosí někdy jindy. Někdy jindy. Hey! Is anyone there? Nějaký plývač. Kde to je? Ty jsi tady nahoře, jo, ty hajzlí. Jako skupňači, jo. Odkud to plýveš, ty hajzel? No, tam máš parchante. No, že jsem se jako nezachytil toho lana. Počkat, tady. OK. Tak, chtěl jsem tu jumpnout opatrnějš. Tady měl být ten hajzlík, ne? Tady není. No, ukáž hoku. Ale jasně, ty pičo! Já jsem ho netrefil, on mě jo, no jasně, tady budeš plývat, ty hajzel, na. Neobvyklá, výborně. Takže těchto těch sráčů potřebuju. Proč si dáváš ty zasrané houby, ty vole? Ne, měl jsem tam lékárničky, nevím z jakého důvodu se mi tam přehodili zase houby. Už nevím, co na tohle to říct. Okay. Jsi se na tohle dopřipravený. Trefil mě, no. Co mám na to říct? Nějaká majtí hajzla. Druhá brutálně budu muset zdrát. Mě to sráči, kdyby mě aspoň neotravovali. Ty vole, tady jich je, no jasně. Bože, už mi dochází dech. Pecka. Kde je ten velký srač? Ach, sráči. Co, parchanti? Jinak no. Slyším, jak to někdo dýchtí, ty vole, nevidím nikoho. Neobvyklá. Žádný, OK, OK. Asi nahoře. Ne, není. To bylo ono, ten dýchtí je už na zemi. Pohoda. Hmm.
Good job, man. You showed him. You're a goddamn superhero. That beast had us trapped here. Wouldn't go away. It attacked us right as we got here. Mark got hurt pretty bad. We barely escaped and huddled up here. Finally went quiet not long ago. We thought that thing had wandered off. Next thing we hear is you banging on our barricade, and then it all started again. I'm looking for Demolin. You guys seen him? Up top. Come on, let's get you to a doctor. You'll be okay. On má ještě svůj kancel, jako jo, tady. You're Demolin, right? I'm Aiden. Not bad, not bad. Aiden, nice to meet you. Your skills are exceptional, and you don't look like a peacekeeper to me. So who are you? Tak, já nevím, mně to přijde tohleto celý trošku jako trapný, jo. Ten už věděl, že není to špatný, takže všichni ho sledovali, nikdo nepomohl takový, to je divný. I haven't been here long. A pilgrim? Did you travel far to reach the city? Quite a long way, yes. Why? Have you been to Marseille by any chance? I'm sorry, I never heard of the place. My hometown. I wonder what's become of it. And what was Marseille like? My father was a shopkeeper. He sold paints. Artists from all over the world would come especially for this one shade of Thénard's Bleu. It was a famous shop, and my dearest memory is of how it smelt. Here, the only scent is of damp rags or sweat or rotting flesh, and the colors, there are only two, day or night. But hey, you didn't come to listen to my memories. Juan told me to check up on you and the lamps. Ah, the lamps. Piece of cake, he says. No such luck. We found a few, but it wasn't what you would call a bountiful harvest. And it came at great cost. The corporal killed by the beast outside has a brother in the unit. He will be devastated. He is at present with a squad down south on the lower dam promenade. They have not reported in. That doesn't sound good. We need to find him. The boy's mother lost her husband in a dark zone just last week. Now, a son. If her other son were to perish, it would be too much for any mother to bear. I'll try to find him. Okay. The boy's name is Sebastian. The islands are a dangerous area. Worse since the renegades overran them. Tak jo, nebezpečná zóna, no. Zdá se, že kluci s Čeklantu to trošku ten příběh pojali úplně špatně, jo. To já tam naběhnu, ale dám nějakého týpka. Oni jsou čtyři, nebo kolik jich je schovaný uvnitř. Místo toho, aby mi pomohli, což normálně, když se tak vezmete v nějakém postupu, když se někdo jako přijde, když někoho vidíte z ukrytu, že je, tak mu vyběhnete na pomoc, ne, všetci normálka. Ale tady to je obráceně. Jo, jeden člověk musí zachraňovat čtyři čuráky, co jsou schovaný v ukrytu, jo. Takže, no, nevím, prostě je to celý ten příběh, zatím to jenom skurvili, co to šlo. Nedomyšlený, nedodělaný, nedopečený. Prostě shit. Zatím všichni to, ale neznamená teda, že to nedohrajou, dohrat to, no, je tady. Mladej, hoch, ty vole, teď chceš mluvit, ty vole, měl si jít ven, čurák. No to je ženská, dobrá, no, tady, tak tři i s tím jejich velitelem. Jo, dej mi tomu, když to tak vezmem. Tebou, takže oni jenom koukali, jak já tam fightím s tím. Kreténem. Výborně, ukáž, co máš na srdci.
You saved our asses. I think I'll name my boy after you. Say, what's your name? If I have a son, I want to name him after you. You're gonna be a dad? Congrats. Well, not really. Still haven't found the right girl. Not yet. But when I do, and we have a ani son... Ani nepotkáš, když budeš pod zalezené tyhle někde. Aiden. And if it's a girl, Aidina. Já to piči, dobře, no. Je to jediná, to bude. Ok, já zase vem. No a kamže to mám jít teďko? 437 metrů. No tak jo. Takhle po nocích, kurva. Asi jo. Pěkně po těch poučky. Aha, je zo. Ochu, nepřehánět. Dá dneska věc. Tady se dá jumpnout, nedá. Tak se to dá. No, jumpni to nahoru. Hey, how you doing there? Oh, great. Supply are quite a helpless bunch, it seems. What did you expect? There were ordinary people before the fall. Craftsmen, teachers, gardeners, not fighters. Takže vej o pomoc. Ne, vydržkám, já si někdy poberu, co potřebuje. Kámo, zůstan tady. Vybíry cennosti, co tady máme? Počkat, já jsem musel na to upnout. Jako nějaký inhibitorový přišel hod. Tam jenom nějaké krystaly. Ještě hodně na objevání. To nevadí, teďkom to řešit nebudu. Já si do těchto věcíček pustím prostě zvlášť překuzovce. Tohle je ono, ty vole, se tam zachytí. Vážně se tam zachytíš tisíckrát? Co je tady, to je to, to jsou jenom... To jsou jenom ty krystaly. I když to je v noci potřeba, tak jo, no. To, já to vezmu, když tu máme noc. Tady že by. By tam byla likvidace, proč ho to jako nevzalo? Svítím. No, to nic moc se nestane. I vylepšení rozhodně. OK, no co? Potřebujeme krystal. Kde může být ten krystal? To v konzervě. Počkej, tady byla asi krystal, to byly cennosti, ne, jenom... Díky.
ještě jednou na to musím vyknout. Šatce najít, aha, tam je to zniček, takže možno. Tak to jo. To jo, to je čistá fejkovka. Možno přijde kouzelník. Ty vole, jaké LCDčko. A značka Ipsum. Dobrá, takže tady už jenom tohle vyzerné odpadky. Vypadá to, že jsem se nevyčítil zbytečně, tam je vřešťan dole. Někde. Když se k němu ale musel dostat. Kudy. Já k tomu jsem přišel. To se nedá. Jo. Kudy, tak na to prdím. Tady to nevypadá, že by něco ještě bylo, takže jsem našel velký hobno, akorát tak. No, kde to jsi? Ty nikdo nebyl u tebe, co jsi to žil, ty jsi byl jenom svázaný. Dobrá, čepice. Exotik, kámo. Sledovatel generace, v těch už mám hromadu. Bude v té budově, asi jo. Krása, co to je tohle? No, žápni tam. Vlně, trofej potřebuju, a co se nám to tady odeželo? Aha! Nazdar, kámo. Pěkný let přijeme. České aerolinky vám přijel pěkný let. Teď jsem si dal jálet, ty vole, co ti jeve, ještě mě tam budou ošahávat zombíci, ty vole. Co je vy, uchyláci. Výborně, začíná honička, paráda. Ha, a to kde? 13, to bylo někde tady. Sokra, že by to bylo dole, ty vodě. 11. To bude tam, ty vodě. Tady tam musím jumpnout. Tady to je. Pojď sem. Je tady všechno pobén. Ok, právě. Si musím nějak dostat ven, to bude asi turima. Takže můžu si šteknout zase inhibitor. Už je super, no ale doktor, vyskoč, vandrák. Vyjdu tam, no, kudy. Shit. Shit. Renegades, more of them. Jasně. Again? That's crazy. Čeká to, že si potřebuji vybrat, ty vole, dejtejně v bokovi, kretejně. Smraďoška tady, ty vole. Plit, ty vole, hned mě zabili, to si děláš prdel. Takovýhle bonus záno, zvýborný je všechno v píči. Teďkom, ty vole, vymrdánci, vymrdaný. Jsem se kde zas objevil. Bože můj, co to je, hned milion cílů. Kol si tam skočí sám od sebe, jaký chce.
OK. Co tak mohlo to, vaši? Co mohlo to? Co na to říkáte? Já jako rád bych vypadl z toho, jo? Do prdele. No ne, zas tam nemám nože, do prdele, je to možný vůbec tohleto, kurva? Počkej, ne, vlastně ty nože jsou tady. Ty budu na dvojce. Nebo ne? Na jednice. No já jako vůbec ty nože ani nemám. Myslíte, že jsem jako všechny vyházel. Píči, ty spil, kde ty parchante? Ze zádu jdeš po mně, hajzle. Cože? To je jako duch mě ujebal, nebo co to bylo? Jo, on je nahoře ten žebrák. No tak počkáme. Ty s lukem střílíš, jo? No a já se musím jít podívat, kde mám ty nože. By měly být tady, ne? Nebo ne, to jsou míny. Doplnky. No ale to není, ne. To musí být tady. To já jsem jako vyházel všechny nože, jo? Jasně, vyházel. Počkej, tohle jsou ty jedničkové. Mě potřebuju tyhle. No jasně, všechny jsem vyházel, ty vole. Found your men, some of them at least. I'm sorry to say, they're dead. Aiden? You sure? How many? Two bodies, both quite dead. The squad had five men. There are three others. There's still hope. Okay, I'll look for them. Takže další. Okay, asi si musím jít, no, že už tam mám. Automatiše, takže si na ním. Krvavé stopy, jo, mám sledovat. Prima. Klidu. Taky jo. Dobré honička, dobré honička. Drž hubu, ty hajzle. No tak to ne. Už jsem ztratil ty krvavé stopy, kde jsou. Jaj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 
Kdybych jim hodil moloťák. Hoši, co říkáte na barbecue? Trošku si na vás posvítím. Takže ještě nám toho to vůbec nezajímá. A tu je ještě jeden. Přehání ruku s tím vyplivanci. Tak ještě jeden. Nádhera.
nehrali v klíčku. Zpátky ve kňouku. Požádám, že jsme noční fighty, ale ty mě už sereš, ty hajzle. Jaj, můj! Já si furt nehlídám do prdele ty lékárničky skurvený, ten život. Piči! Martky skurvené, vyjebané. Co, kde to máme kvůledat? Tom, jak najdu ty krvavé stopy zase? Žebrak si tu plýval, jo? A tu máš ty hajzel. Si dáme párnu. Jasný luft. Tam mi jde. Tu berákovi došel dek zase, ty vole. Redační bod, ale počkejte na redační bod, to jsem tam dal, protože jsem to tam dal, neznáme místo. To jdu krvavé stopy, takže je to tady někde, to je. Kde? They were totally berserk. It's crazy, I know. Something must have happened to them. They used to be regular soldiers, at least most of them. But now they're more like living virals. They're mad. They kill everyone in their path. Like mad? What do you mean? They say Williams treats them like animals, and they go wild. Well, the butcher is crazy, like they say. Crazy and unpredictable. Jako co? To už bude na odpis. Tady už žádné krvavé stopy jako nevidím. Co to, že to sleduje krvavé stopy? Prohledej střechu. Fajn, fajn, fajn. Tam dostat tudy. To si to skočil teda ty. Myslím, že žebříku to nehrozí, aby to skočilo. Oho. Ignorovat jim by to jako. To ani náhodou. 19, to je tady.
Musím být asi v noci. Zase. Nebo ne? To ještě přežil, jak jinak, ty vole, se sekelu mu skoro ujebu hlavu, ty vole, a on to přežije samozřejmě, jak jinak, kdy to by nebyl zombie, ty vole, další vyskočí ze stíně teďko, ne? Kurva, tam drát. Co tady? Ano, to je super, to mám rád, že je detekován. Akorát, že sem budu muset přijít v noci, asi ne? Noční aktivita. Noční. Fajn, to je. Nahoru to asi nedám. Ale tudy by se mohlo. Okay, tady. Ne, tady. Kde jumpnout? Ne. Pojde, takže musím lampu. Vážně. Tam za roku. Jo. Padl dolů, teraz si utekl rovnou. Jo, co tenhle taky. Takže škoda nožů, vybavení. Hey! Hello? Over here, help us. Found him. Kde? Když jste tady, tak jo, už jdeme. Jdeme na parkourový útok. Tak to nevyšlo. Tak to je. Tak to nevyšlo. Ještě jednou, tak to je. Nazdár. Říkáš na tohle. No, tak nic. Protože nějak záhadně se mu povedlo, ty vole. Vyhnout. Zas ty houby, proč tam jsou kurva houby, když jsem si teď nedal lékárničku a nepřehazoval jsem to. Tak co, hoši? Jak se máte? Me, yeah. Sebastian, not so much. How is he? Pretty bad. Goddamn renegades. Don't know why there's suddenly so many of them in the center. Came at us so hard and fast. Only Seb and I managed to get away. You able to walk? I won't leave him alone. Not when he's like this. He needs a new bandage. This one's a mess. I don't have any more. Listen, did Demlin tell you about him? Oh yeah, about his brother and father? No, not that. Sebastian is an artist. Demlin promised him to take him one day to Marseille. To his father's shop. He can't die like this. Please. This should help. I'm sure I'll be fine, but I was sent here for the lamps. Where are they? After we drove off the renegades, we reached the building. To get in, we strung some ropes across from the next roof. And that's when the renegades attacked again. And the lamps? There's still an landing pad on the roof. The military hit them made sure no one could see them from above. Seba only saw them from the next building, through binoculars. But we didn't get a chance to finish securing the ropes. Is there any other way to get there? You could go through the building, but like I said, wall-to-wall biters.
I gotcha. I'll try the rope. You'd have to be a spider to climb in. And it's swarming with renegades outside. I like taking chances. Take this, contact Emmeline, and tell him what happened here. I'll go get those lamps. Okay, 40 mm máme něco na klíček. Kontejnery a najdi UV lampy. OK, takže tenhle úkol nám zůstane už do další epizodky. Tady máme ten inhibitor, takže někde bych se měl pak objevit poblíž. Takže já půjdu sem. Chci někam jít, nebo nedá, no to je tamhle nahoře. I když jsem tady, že bych to ještě dál. To zkusím, když jsem tady. Čeličky. Vlastně, to jsem holky. Tak. A. Vy. Tady tohle taky, to nevím, co je, čím mi to je, ale poberu to. Gangrena, 90. No, to není špatné, pomůže. OK, tam je dole ten inhibitor teda, sem nahoru. Jako jak to tam mám vylézt? Tohle to asi těžko dám, že jo? Nebo jo? Ty kráso, to je cirkusant. Tady. Ne, výborně. Se hodí, jsou všechno prachy. Ale jako, proč... Prázdné, všechno prázdné, tyhle ty vandráci nic nemají. Víc toho najde vyskočení než u nich. Jo, 50 metrů, to je fajn sice, ale... se potřeboval nějak tu dostat. Tady to nejde. To je jako co jsem sem prolezl tím lanem. Aha, jo, tady. Asi nic. Takže ještě víš, tady armády zombíků. Klid, já to postupně. To je ono, to je ono. Povedávat asi nemá ani smysl, protože fakt tyhle ty... Tož jo, odpadní materiál, spomeň, kde se hráme popelnici. Odpadní. Tak teď to bude mnoha. No a počkat, tak tu mu jako ulítla půlka těla a tady mu chybí jenom hlava, ne? Jasně, no i když chybí mu tam něco, no, ale jako nevím, to půlka těla zrovna. Je tady nahoře, takže musím ještě vejš. Kudy máš? Krása, to je ono. Potřebuji hodně, ty krása. Z hezky. Pěkný výhled. Ale co teďka, na tu lampu?
Jo. Se musím dostat úplně nahoru. To znamená, kudy má? To se zhorší, jste se kochali jako výhledem tady, ale to... Hmm.